Svatomartinské mladé víno si v České republice získává čím dál tím větší oblibu. A proto 11.11. v 11 hodin se na většině míst v České republice otevírají první lahve s mladým svatomartinským vínem. A bylo tomu tak i ve Valticích, v hlavním městě vína. 2, 1 a na zdraví! Dnes ve Valticích na náměstí probíhá slavnost svatomartinských vín. Máme možnost poprvé si připít mladým vínem ročníku 2018. Tato akce je tradicí tady ve Valticích na náměstí, už se koná, myslím si, po páté, po šesté. Děláme ji společně s obcí Lednice. Tak vznikla ta tradice a jezdí tady autobus mezi Lednicí a Valticemi, historický autobus. Organizuje to vinařský podnik Valtické podzemí, kterým tady tímto děkuji. Letos se tady této organizaci ujal, nabízí tady své víno. No a je tady, myslím si, velice dobrá atmosféra. Před chvilkou jsme si připili mladým vínem, chutná velice dobře. Už napovídá tento ročník, že ročník 2018 bude mimořádně dobrý. Nejenom sklenka dobrého mladého vína, ale taky gulášová polévka nebo moravská klasika. Chléb, škvarková pomazánka a cibulka. Přesně takový byl svatomartinský přípitek ve Valticích. A co se týče mladých letošních vín, jak to s nimi vypadá, jak chutnají? Chutnají krásně, svěže, jsou aromatická, velmi výrazná. Nakonec jim vlastně pomohla i ta sezóna, která byla velmi, velmi teplá a už se zdálo, že nám hrozny na vinohradech uschnou, ale nakonec déšť, který přišel na přelomu srpna a září, pomohl té úrodě a myslím si, že jak svatomartinská vína, tak i celý ročník 2018 bude velmi krásný. Jak vám chutná letošní mladé svatomartinské víno? Tak letošní, tak jak každý rok mi chutná, no jako já mám ráda víno a vím, že to je mladé víno a už jsem měla 2, jsem ochutnala, 2 vzorky a moc mě chutná, no. Určitě jsou dobré, protože letos byl nádherný rok, takže je nádherná, byla nádherná úroda a je určitě dobré víno. No chutná, koštovali jsme tady nějaké 2-3 vzorky mladého vína, je to opravdu... Já si myslím, že to má potenciál a když se to vyleží, tak to budou krásné vína. Už teď jsou krásně pitelné a takové. Navíc my tady z Valtic jsme takový malou vinaři, takže už doma máme taky ty své vína, už tak dá se říct nachystané, ale je to pěkné, takže doufám, že se to nepokazí a bude to fajn. Mně chutná každý rok, dobrý den, ale letos je výborné, protože byl krásný rok. Vy jste odsud z Jižní Moravy? Já jsem se tu narodil v roce 1952, pak jsem s rodiči emigroval do Brna v roce 64 a jak jsem měl 50 let, tak jsem hledal, kde se nechám pochovat a přišel jsem do Valtic. Mám tu sklep, víno nepěstuju, protože, jak se říká, každý vinař má tolik hlav, kolik je manželka schopná okopat a moje manželka je schopná 4 hlavy. Takže my jenom víno kupujeme, užíváme si a ve Valticích velice rád žiju. Svatomartinská vína jsou první vína nového ročníku. Jedná se o vína svěží a ovocitá, která sice zrála pouhých několik týdnů, ale za tuto dobu už stačila získat svůj osobitý charakter a jejich historie je u nás opravdu dlouhá. Svatomartinské víno u nás v České republice je tak trochu fenomén. Je to oslava mladých vín nového ročníku. No a svatomartinské víno založil v 94. roce pan inženýr Jiří Kopeček z Valtic jako protitah na francouzské Beaujolais, které se sem začalo dovážet ve velké míře. A on si řekl, proč my, moravští vinaři, bychom nemohli mít naše mladé svatomartinské. No a tak když se díval do kalendáře, tak 11.11. v 11 hodin 11 minut bylo jasné, že to bude dřív než třetí čtvrtek v listopadu, kdy se otvírá Božolé, no a tím pádem vznikla tady tato nádherná tradice. Jak by se dali zhodnotit letošní vína, co se týče chuti, barvy, oproti třeba předešlým ročníkům? Tak ten letošní ročník, tím, že v létě bylo opravdu neskutečné vedro, tak hrozny začaly se sychat. Ale na jednu stranu naštěstí na přelomu srpna a září přišly deště, které do těch hroznů zase nalily vodu. Došlo sice ke snížení cukernatosti, ale ten podzim pak byl docela dobrý. Ty hrozny vlastně nabily na hmotnosti, takže sklizeň obecně byla mírně nadprůměrná, ale co se týká kvality, tak byla lehce podprůměrná a hrozny měly problém v tom, že v nich je většinou nedostatek kyseliny, takže většina vinařů musela bílá vína dokyselovat. Ale zase si můžeme říct upřímně, že ten letošní ročník je fantastický na výrobu červených vín, na modré hrozny byl naprosto úžasný a červená vína ročníku 2018 budou prostě fantastická.